Kapitola 18. Trojí rozuzlení chaosu. Trojitě padlé duchovní bytosti díky své neposlušnosti, píše a smyslnosti byly také trojitě rozděleny v oblasti ducha, síly i hmoty. Neposlušnost provinilých jedinců zavinila roztržení duálu ve sluncích druhého řádu. Kolem nich rotovaly zprvu odvržené pásy ve formě ohnivých prstenců. Působením duchovního principu a rotace se z molekulárních prstenců uvolnily solární zárodky nových sluncí nižšího řádu. Část provinilých jedinců, kteří byli z prostoru svých sluncí vyloučeni a nyní se zdržovali v okruhu sluncí třetího řádu, byli polekáni a cítili velkou lítost nad svým proviněním. Jejich fluidní struktuře odpovídala slunce třetího řádu. Ta je přijala ve svých prostorech a tím došlo k expanzi, ke zvýšení jejich sluneční energie i přitažlivé síly. Rozvojem sil a fluidního magnetismu, vtahováním hodnotnějšího magneticko-elektrického fluida i méně smyslných duchovních bytostí z ohnivých pásů třetích sluncí, přešly tyto bytosti do slunečních elementů. Jak již bylo uvedeno, vylučování takových solárních zárodků bylo počáteční vývojovou fází nových sluncí čtvrtého řádu, jež rotovala kolem sluncí řádu třetího. Vývoj solárních elementů procházel postupně všemi vývojovými stupni v podobě atomů, zárodků, ledovců, komet, kutálejících a otáčejících se světů po různě formovaných elipsách. Mnoho milionů let probíhal vznik slunce čtvrtého řádu. Slunce třetího řádu přitahovala solární elementy ohnivých pásů, které se ve spirálovitém pohybu vyvíjely pomocí rotační síly od rozptýlených atomů až k menším sluncím čtvrtého řádu. Během tohoto vývoje setrvávaly smyslné duchovní bytosti jako smyslně duchovní princip ve stavu polospánku, ve stavu ochrnutí. Vytvořením sluncí čtvrtého řádu došlo k dalšímu dělení. Smyslné a pyšné duchovní bytosti klesly hlouběji do planetárních elips, jimž vtiskly molekulární a atomární charakter. Při setkání s planetami podsvětí došlo k ničivým kolizím. I toto dění však probíhalo v souladu s určitými zákony. Lze je nazvat jako přírodně zákonitý chaos, přirozený následek pádu, vylučování protikladného ducha, protikladné síly i hmoty. Pád je způsoben tíhou a svým charakterem působí směrem dolů. Zduchovnění má naopak charakter vzestupu. Následkem smyslnosti a provinění došlo k roztříštěnosti. Smyslní a pyšní jedinci se nacházeli ochromeni v zajetí svých prohřešků.
Démoni byli spoutáni neschopností a malomocností vůči věčnému zákonu. Slunce čtvrtého řádu začala působit přitažlivou silou na chaos podsvětí a tím se solární zárodky a elementy atomizovaných fluid podsvětí znovu sjednocovaly v nové solární stvoření v systémy sluncí pátého řádu. Stejným způsobem došlo později k vytvoření sluncí řádu šestého. Slunce šestého řádu jsou nejmenší a nejhmotnější ze všech materiálních slunečních světů obklopených tvořícím se planetárním systémem sedmých slunečních elementů. Mezi tisíci slunci šestého řádu se nachází i slunce tvořící střed této sluneční soustavy a mezi miliony solárních zárodků i planeta Země. Smyslný duchovní princip, jeho síla i hmota, vykazuje během vývoje mnoho odstínů a dosahuje různých stupňů vedoucích spirálovitě až k vytváření slunci. V jednotlivých vývojových fázích se nalezají atomy, zárodky, vaječné světy, kutálející a otáčející se světy, vyvíjející se jako budoucí slunce. Po dosažení slunečního stupně odvrhnou ohnivé pásy a vytvoří základ planetárního systému. Vývoj milionů světů procházel zákonitou cestou ducha, síly a hmoty, cestou trojného zákona evoluce. Článek po článku byl počáteční stav proměněn a podroben zákonu ducha, síly a hmoty. Bůh zůstal vysoko nad útoky protikladných sil, které se třikrát pokusily otřást klenbou a třikrát byly zákonem vyřazeny. Síly protikladu jsou pouhým zlomkem proti jednotě ducha, síly a hmoty, která probíhá klidným vývojovým postupem a vylučuje vše protikladné v zákonitých evolučních proměnách. Duchovní bytosti sluncí třetího řádu se z letargie probouzely postupně. Svracející se životní silou přicházelo vědomí provinění, ztráta ráje a tíha současné strastiplné namáhavé cesty. Světy, v nich se nyní nacházely, byly ve srovnání s oblastí ráje svízelné a hrubé. Z okruhu sluncí pátého a šestého řádu přešly smyslné elementy s hluboko padlými jedinci do planet a satelitů. Každý sluneční systém obdržel při svém oživení a tvoření odpovídající stupnici rozličných tvarů a výrazů v oblasti ducha, síly i hmoty. Tato trojice je v mikrokosmu činná v nejmenším a v makrokosmu v největším měřítku. Dominantním faktorem zůstává duchovní princip,
jako motor udržující vše živé. Neustálé proměny se staly zákonem hluboko padlých duchovních bytostí. Ustálenost a neměnnost je pak zákonitostí čistých duchovních jedinců.